Hliníky v České Třebové se rozezněly dalším z řady hudebních večerů. Publiku se představilo několik kapel hrajících různé žánry a v programu nechyběla překvapení. Prvním vystupujícím v rámci tradičního minifestivalu byla skupina Šutr. Na první pohled odkazuje název kapely k přírodě, ale za jeho vznikem stála věta Šichovy u Třasáků. Kapela, kterou společně založili manželské páry Šichových a Třasákových, letos slaví 20. narozeniny a tak nemohli chybět gratulanti. Dnešní večer Šutr, 20letý Šutr. Nepřehlédnutelnou a nepřeslechnutelnou složkou sestavy jsou dvě dámy, tedy Pavlína Třasáková a Eva Šichová. Pro druhou jmenovanou bylo vystoupení se Šutrem jedním ze tří koncertů večera. Hej kočí, jeden dál, jak rád by strhal, oplatí však minulost, nám nevrátí jen zpím, nedávej cest. Šutr je taková country tramská kapela. Tam hrajeme teda z valné většiny převzaté písničky, ale v Madame to už jsou moje písničky a v Evelyn jsou taky moje písničky. Doménou Evy Šichové jsou skladby s nádechem country či folku, ale návštěvníci, které neodradilo ani chladnější počasí, se v průběhu akce mohli těšit i na další žánry. Pak jsou další dvě kapely, jedna je El Camino, to jsou vlastně taky kamarádi, a poslední je Matchbox a to je kapela Gaijiho. Zlatým hřebem večera měl být křest nového CD, respektive flashdisku s písněmi Evy Šichové.